Do CS2 jsme dneska dostali docela dobrý update, ale Valve chystá na pozadí ještě několik věcí, které jsou třeba nejvíc důležitý. Ale první vám řeknu ty důležité věci z nového updateu. Tenhle update už konečně opravuje ten bug s bombou, díky který jste mohli vidět přes jakoukoliv zeď na mapě. A já jsem o tom dělal video před 2 týdny. Takže jo, Valve trvalo tohle opravit až 2 týdny. Kámo, co tam celou dobu dělají? Jako další tady máme tenhle update, který mění celý revolver. No a potom jsme dostali pár optimalizací do menu. Ale taky, a to je podle mě hlavní, že už konečně po 112 dnech odstranili kapsule z Kopenhagenu. Jak jsem říkal, Valve chystá ještě 2 zásadní věci a první se týká hlavně lidí, co mají klávesnici Razer. Před asi měsícem jsem dělal video o tom, že Razer představil pro své klávesnice funkci, která se jmenuje SnapTap, což je vlastně funkce, která vám jednoduše ve spoustě hrách ulehčí práci a jste díky tomu taky mnohem víc přesnější. Gabe ale dneska zjistil, že CS2 developeři přidali přímo do souboru hry detekci právě ohledně funkce SnapTap. Hodně lidí v komentech spekuluje o tom, že bude Valve rozdávat bany za používání téhle funkce, anebo že tuhle funkci nějakým způsobem Valve zakáže, ale podle mě je to blbost. Já bych řekl, že Valve tohle vlastně vůbec nevadí, protože s Razerem mají podle mě dobrý vztah a snad všechny jejich klávesnice jsou reálně schválený od samotných Valve developerů, a to taky od těch, kteří pracují na CS2. Jestli byste chtěli prodat svoje skiny za reální peníze, je tu stránka Sell Your Skins. Prodávání vašich skinů je reálně instantní, průměrně do 5 minut máte vaše peníze na účtě a máte tady mnoho možností, jak můžete dostat zaplaceno, jako je PayPal, bankovní účet nebo dokonce i krypto. Pokud kliknete na odkaz v popisku videa a použijete promokód LAZY, dostanete plus 5% k vašemu prodeji a to se podle mě určitě vyplatí. Tuhle detekci tam podle mě přidali proto, že budou chtít tuhle funkci přidat přímo oficiálně do hry, a to jako do nastavení hry, což by za mě bylo úplně skvělý, protože by všichni měli prostě stejný výhody. No a jako druhá věc, na který se pracuje, je anti-cheat, nebo spíš Overwatch, jak to tak vypadá. Přidali se nový věci jako Suspicion, Hit Chance, Suspect Chance, Sus Hit Odds a spousta dalších. Právě suspekty jste měli vy jako hráč ještě v CSGO ohodnotit podle toho, jestli cheatujou nebo ne. Takže tohle má podle mě 100% něco společného s Overwatchem. A bylo by skvělý, kdybychom ho dostali už konečně co nejdřív, protože před pár měsíci jsme dostali taky spousta dalších věcí spojených s ním, takže doufám, že už je čas ho přidat do hry. Já opravdu moc díky za podporu Vrenčovi a Dčkovi za členství Top G a taky svým VIP členům, a to Smídovi, Axovi, Vegimu, Premvam Skalovi, Vojtovi a Sneakersovi. A my se uvidíme zítra. Zatím čego.